Dobré dopoledne, jo, řve to až moc. Děkuji, že jste přišli. Na otázky víceméně si můžeme vyhradit ten navazující campfire, který je od 12:30, takže tyhle ty QR kódy můžete využít buď teďka tady, kdyby někdo třeba věděl, že v tu 12:30 bude na obědě nebo na jiný přednášce, tak se zeptá rovnou, ale jinak to můžeme detailněji probrat tam a můžeme se pustit na hlavní téma. Takže moje jméno je Tomáš, můžete mě najít na Twitteru, nebo pár lidí tady už známe osobně z komunity od Kryptovlády, z Discordu a různých offlineových akcí. A dneska se budeme bavit o FIRE a v jak tradičním pojetí, tak jak by se to dalo napasovat na kryptoměny, jaký tam jsou nějaký dodatečný jiný možnosti, nebo prostě nějaké ty odlišnosti. Tak přepínač nefunguje. Na začátek krátkej obsah. Začneme tím běžným pojetí z tradičního světa. Vysvětlíme si, co to FIRE je, tak nějak aspoň rámcově, ale předpokládám, že lidi asi tuší, když už jsou tady. Řekneme si něco o pravidle 4%. Který se právě využívá k tomu, aby člověk byl finančně nezávislý. A pak se teda přesuneme, když už budeme vědět nějaký teoretický základy k těm kryptoměnám, povíme si nějaké doporučení, co bychom měli dělat, čemu se naopak vyvarovat a nakonec teda prostor na diskuzi, dotazy. FIRE, takže Financial Independence Retire Early. Je to vlastně o tom, že dosáhnout finanční nezávislosti, nebejt závislej na příjmu z práce, odejít do brzkého důchodu. Respektive ani to nemusí být důchod v tom tradičním pojetí, ale prostě odprostit se od toho, že ráno v 9 nastupujeme do práce. Tahle ta myšlenka původem je z Ameriky, a vyznavači tohohle životního stylu, to už je v podstatě jako doopravdy životní styl. Každý si to může osvojit po svém, ale ty úplně extrémní případy, to už i z mého pohledu hraničí možná s nějakou jako komfortní zónou, co já bych byl ochotný snést, ale může to být o tom, že prodají všechno, co mají, nastěhují se do obytného auta, odjedou někam úplně na kraji civilizace, pěstují si vlastní ovoce, zeleninu, chovají slepičky a jsou v podstatě jakoby úplně vyloučení. Pro někoho to může znamenat to, že ve 40 prodá firmu za stovky nebo možná i miliardy a vlastně už se jenom užívá života. V takovém případě by asi nemusel řešit investice a dožil by s tím on i možná další generace. Ale přece jenom zase, když ty možnosti jsou, proč to nevyužít. Ale hlavní myšlenka je teda toho, že člověk není závislý na příjmu z práce, ale vlastně jenom na těch investicích. Samozřejmě, pokud pak ve volném čase bude pracovat, tak je to o tom, že si může vybrat to, co ho baví, to, co ho naplňuje, ale není to tam ta hlavní motivace, ty peníze, ten příjem. Takže vlastně právě chceme dosáhnout tohodle, že válíme se s drinkem, tady je to dokonce i tematicky s počítačem a peníze nám chodí sami. Pohodička. A na druhé straně je to teda o tom, tady s prasátkem v kryptoměnách by tam byl spíš asi teda nějaký trezor, ledger, ale o tom přístupu k šetření, že vlastně teda ty úspory rostou s efektem složeného úročení, se to zase dál násobí, zlepšuje do budoucna. Jaké jsou teda strategie obecně ty přístupy? Nejběžnější je asi právě ta akciová část, kdy to budou ty první dvě odrážky. Ať už to, že si člověk nahromadí nějaké dividendové portfolio a teď mu právě čtvrtletně, typicky čtvrtletně u amerických akcí chodí dividendy a žije vlastně jenom z těch
Druhá varianta i třeba možná daňově výhodnější je nakoupit si ETFka, které jsou akumulační, a pak je postupně prodávat, ale prodávat v takovém stylu, jakou má člověk zrovna potřebu. Že dividendy vlastně přijdou vždycky tak, jak rozhodne firma, ale odprodej toho ETFka si uděláte tak, jak sami chcete vy. Takže pokud potřebujete například koupit nové auto, tak jednorázově prodáte za víc, ale kdybyste to chtěli čistě z dividend, tak to úplně asi nebude tak operativně rychlé, jak byste si představovali. Další varianta je pronájem nemovitostí, když už člověk pak má to portfolio třeba 10-15 bytů, tak pokud by se o to staral sám, tak je to asi taky full-time job a ne zrovna pasivní příjem, ale v takovém tom scénáři, kdy si na to najme správcovskou firmu nebo prostě nějakého manažera, správce, který řeší tu komunikaci s nájemníky, opravy a tak, tak vlastně člověk vyžije zase jenom z toho nájmu. Teď ta druhá strana mince, jedna věc jsou ty peníze, které získáváme, které nám přitékají, a druhá věc je vlastně za co je utrácíme. Takže tihleti lidi, kteří FIRE vyznávají, tak jsou často až přehnaně šetrní, nebo jako nemají ochotu utrácet. Může se to projevovat ať už na autě, bydlení, dovolených, cokoliv, a nebo právě ta životní soběstačnost, že si spoustu věcí pro život nutných obstarají své pomocí, dá se říct, ať už nějaké to ovoce, zelenina, ale je to o tom, že vlastně na to mají čas, že běžně by si člověk asi někde ve městě slepičky nepořídil. A úplně ideální je samozřejmě kombinace, poskládat si to tak, jak člověk chce, zaměřit se na to, že nějakou takovou rádoby stabilnější složku si udělá právě třeba z těch dividend, ale pak může mít něco dalšího bokem, do toho sníží náklady, nějaké úspory a podobně. A když jsme si říkali, že tam je to na těch ETFkách nebo dividendových akcí, tak tady vidíme graf indexu S&P 500. Je to z Google, takže tam nejsou úplně kompletní data, ale prostě vidíme, že dlouhodobě to směřuje vzhůru, samozřejmě nějaké lokální propady, ať už dotcom bublina, covidová krize nebo hypoteční realitní krize 2008, ale ten trend je zřejmý. K tomu se právě váže to pravidlo 4% a proč 4%? Protože výnos z těch globálních akcí, ať už je to bráno S&P 500, který je teda americký, ne globální, ale nějaký ETF, MSCI World nebo takový, bude přibližně kolem těch 5%. A to je myšleno reálný výnos očištěný o inflaci. Tím pádem, pokud vlastně budeme vybírat méně, než je tady ten reálný výnos, tak naše portfolio, náš vlastně majetek se nesnižuje a přitom máme teda z čeho žít. Tady i poznámka, že v historii podle nějakých statistik neexistovalo v Americe 20-leté období, kdyby investor byl ve ztrátě. Když jednorázově vložil peníze, tak po 20 letech na tom byl vždycky lépe. Takže tam je to zase o tom investičním horizontu, že to není nějaká spekulace, že by tohleto člověk řešil na rok, na dva, ale v podstatě to může řešit i mezigeneračně. Zajistí sebe na doživotí a to portfolio může ať už za života, nebo potom v rámci dědického řízení, svěřeneckého fondu a podobně předat dál. A tady si můžeme ukázat, jak velké vlastně potřebujeme portfolio, aby jsme si mohli vybírat ty 4%. Základem je teda vlastně na začátek si určit, jaké roční náklady máme, kolik k tomu našemu životu potřebujeme, a podle toho vlastně si můžeme orientačně dopočítat, jak velké portfolio potřebujeme nahromadit, aby nám ty 4% bezpečného vybírání pokryly náš život. Takže vidíme, že jako 100 000 roční náklady to asi
je hodně málo, to je nereálné možná, nebo v tom extrémním případě přestěhovat se někam k jezeru, dodávce, by to asi stačilo, ale myslím si, že takových těch 500 tisíc a víc ročně by pro jednotlivce, možná i pro pár, mohlo už být dostačující, ale v tomhle pojetí vidíme, že to je teda něco přes 12 milionů. Takže to je takový, že běžný člověk, běžný zaměstnanec na to dosáhne trošku blbě, bude mu to trvat, bude muset investovat dlouho a akumulovat majetek postupně. A teď, když už aspoň trošku teda jsme si představili, o čem to je, tak se můžeme podívat na to, v čem jsou kryptoměny, nebo v čem nám kryptoměny můžou pomoct, v čem se to liší a jak toho můžeme využít. Tady zase dva grafy. Nalevo je to Bitcoin, napravo Ethereum. Co tam je asi vidět, takže ten růst je ještě větší, to asi víme všichni, co jsme na kryptoměnové konferenci. Na druhou stranu i ty propady jsou taky rapidnější, takže to je potřeba, to je asi první věc, na kterou je potřeba dát si bracha, počítat s ní. Když se vrátíme ještě teda k těm běžným věcím, když máme akcie, co nám může generovat příjem z akcí? Jsou to teda ty dividendy už zmíněný, nebo odprodej, ať už toho ETFka, nebo jednotlivé akcie. Větší brokeři nabízejí i možnost, že vlastně automatizovaně vaše akcie půjčují jiným lidem, kteří je chtějí shortovat a dostáváte za to nějaké peníze. Takže Interactive Brokers, což je asi největší platforma, to má otevřeno pro lidi, kteří tam mají kapitál přes 50 tisíc dolarů a pak je to o tom, že vy držíte akcie, které chcete mít a budete dostávat 5, 2, 3 dolary denně jenom za to, že ty akcie máte naprosto bez rizika. Za všechno ručí ten broker v tomto konkrétním případě. Trošku pokročilejší strategie je ještě prodej opcí, kdy vy držíte akcie, které držet chcete, a místo toho, abyste si nastavili limitní prodej, můžeme si to, tady to asi nebude vidět, tak to nemá smysl komentovat na tom obrázku, ale prostě místo toho, abyste akci prodali za limitní cenu 40 dolarů za kus například a vlastně zadáte to tam předem, tržní cena bude třeba 35 a vy to chcete za 40 prodat, tak místo toho, abyste to nastavili jako limitní příkaz, tak vy píšete, prodáte opci právě s tou strike cenou 40 a ještě navíc za to dostanete opční prémium, jako dodatečný zisk. Pokud to na těch 40 dolarů do určitého data, do expirace té opce nevyleze, ta cena bude nižší, tak vám to opční prémium zůstane a opce expiruje, nic se neděje. A co vlastně můžeme dělat teda, pokud se bavíme o kryptoměnách? Dividendy tam vlastně úplně nejsou, je to takové jako v uvozovkách. Můžeme tam mít nějaký výnosy ze stakingu, to bych asi přirovnal nejvíc jako dividendám z tradičního světa. Opět je můžeme prodat. Další výnos můžeme generovat poskytováním likvidity. A co je tady takové možná zásadní, tak vy si můžete vlastně půjčit a žít z těch půjčených peněz, jakoby z půjčky. Na akcích to jde sice taky, ale to už se bavíme o lidech, kteří mají možná tak stovky milionů a víc. To vám tamhle FIO broker s 50 tisícem v portfoliu nedovolí. Staking, takže to je vlastně teda něco jako dividendy, zmíněných je tady pár takových těch zajímavějších, Polkadot aktuálně kolem 14%, Near Protocol 10% a další. Za zmínku tady mám třeba teďka aktuálně hodně nový FMOS, ale je to i s jedním varováním. Sice je to možná na první pohled lákavý, že 1000% se zdá strašně moc, ale s tím je potřeba si uvědomit spoustu věcí okolo, že za prvý to procento bude klesat, protože závisí, kolik kryptoměn je stakeovaných, že se uvolňuje vlastně fixní počet a mezi ty, který jsou tam zapojený.
Takže čím víc lidí se do toho stakingu zapojí, tím méně každý dostane. A druhá věc, co je potřeba zmínit, tak vývoj ceny. Ten FMOS je doopravdy nový, takže ten graf, aspoň teda graf vidíte, když to byla úplná novinka, tak vyletěla cena nahoru, postupně to klesalo, klesalo a v momentě, kdy oznámili, že se začínají dávat staking odměny, tak cena udělala asi trojnásobek za týden a v době, kdy Bitcoin, Ethereum a ostatní krypto v podstatě stagnovaly, takže nastupovat do toho teďka může být vysoce rizikový, protože vy sice budete dostávat nějaké 3% denně, ale ten token, ten FMOS, může ztrácet klidně 20% denně. Takže na tohle to velmi opatrně. Další věc tak je poskytování likvidity. Pokud vy už držíte nějaké ty kryptoměny, nějaké tokeny, tak jako dodatečný zisk můžete kromě teda růstu ceny získávat ještě odměny, ať už z těch swapovacích poplatků, nebo ještě z dodatečných incentiv, ať už je to ve formě od těch protokolů, že tím emitují nové tokeny, nebo přímo třeba od té decentralizované burzy, která tím chce přilákat likviditu na svou síť nebo na svůj DEX. Opět to, co už bylo řečeno o tom FMOSu, tak platí i tady. Vy sice můžete dostávat velké odměny, ale je potřeba si uvědomit, co tam vkládáte, jaký očekáváte cenový vývoj a taky hodně důležité je si uvědomit, v čem ty odměny dostáváte. Pokud věříte Bitcoin, Ethereum, máte oba dva coiny, můžete jít poskytovat likviditu právě do tohoto páru, ale tam sice teda ten výnos bude nízký, ale zase je to teda něco navíc, ale je potřeba si dát bacha, jestli budete dostávat jako odměnu Bitcoin, Ethereum, anebo nějaký úplně no-name coin, který za dva dny bude ztrácet 90% ceny, takže ty slibované procenta nebudou odpovídat v momentě, kdy budete chtít realizovat ten zisk. Teď se dostáváme k těm půjčkám. Tohle to teda na těch akcích sice lze, ale úplně v jiné kategorii investorů. A je to vlastně o tom, že vy dál můžete držet kryptoměnu a pouze načerpat ty dolary, které si pak změníte do českých korun, použijete na život. A pokud teda kryptoměna dál poroste, což asi doufáme všichni, co jsme tady, tak můžete tu kryptoměnu odprodat až třeba za dva roky na pětinásobné ceně a splatit ten dluh, nebo během toho například nějaké jakoby brigády nebo prostě příležitostného zaměstnání splatit ten dluh. Zmíněné tady mám asi AV, Compound, to je takové to z běžných. Alchemix je novější protokol, tam to dokonce funguje tak, že ten kolaterál, který vy tam vložíte, tak oni s ním dál pracují a ty výnosy používají na splácení té půjčky. Takže tam teoreticky může nastat ta situace, že vy si vezmete teď půjčku a nebudete muset vracet nic a časem vám tu vaši kryptoměnu vrátí. Jiná varianta je liquidity protokol, kde neplatíte žádný úrok, takže v porovnání s hypotékou, který dneska jsou za 6-7%, dost možná bude ještě hůř, tak vy tady platíte pouze fixní poplatek za načerpání a splacení. Je to, jestli se nepletu, po 0,5%, takže celkově 1%, 0,5% na začátku, 0,5% na konci. Takže, ale nikdo vás netlačí, abyste každého 15. splatili 10 tisíc, ale můžete si to nechat běžet klidně 5-10 let. Ale opět je potřeba zmínit, že vlastně v tu chvíli vy tu kryptoměnu odevzdáváte do toho smart kontraktu, může hrozit riziko chyby, že sice se na to nepřišlo doteď, ale v budoucnu přijde někdo chytřejší než vývojáři těch smart kontraktů a povede se jim to vykrást. Kromě toho, pokud budeme sledovat nové ekosystémy, nové chainy, tak tam se to dá najít ještě zajímavěji. To mám ukázané tady, aha, tak to nebude vidět.
Ale myšlenka je taková, že vlastně, aby novej landing protokol přilákal vůbec lidi, kteří tam poskytnou tu kryptoměnu a přilákal lidi, kteří ho využijí k načerpání půjčky, tak potřebuje ty lidi nějakým způsobem motivovat. Vlastně proč vy byste jako uživatel nešli na něco velkého a ověřeného, když tady vedle toho je nějaká malinká nová věc. A právě proto, aby vy jste se rozhodli pro tu malou novou věc před něčím ověřeným, stabilním, tak oni vás motivují tím, že rozdělují zase své tokeny. Většinou to jsou, buďme upřímní, většinou to jsou inflační tokeny, které stejně cenově padají, ale pokud to vychytáte opravdu na začátku, tak bez problému se dá dostat i do stavu, že vy vložíte kolaterál, ať už Ethereum, Bitcoin, a ten se vám úročí třeba 15-20%. Oproti tomu si půjčíte stablecoin a už jenom za tu půjčku dostáváte znovu zaplaceno. Je to v tom stylu, že vy sice platíte 7%, například 7% úrok v tom stablecoinu, takže když si půjčíte $1,000, tak za rok budete vracet 1,007, ale oproti tomu budete dostávat token toho landing, té landing platformy a ta bude mít hodnotu třeba 50, takže vám zůstane ještě zisk jenom za to, že jste měli tu půjčku. Opět, je potřeba si dát bacha, zase je to smart contract, takže zase to může někdo vykrást. A v tomhle případě ještě je potřeba dát si pozor na likvidaci. Vždycky si dát do poměru to, co poskytujete jako kolaterál, to, co si půjčujete, jaké můžou nastat pohyby. Pokud na jedné straně je stablecoin, ať už jako kolaterál nebo půjčka, tak se to balancuje líp, protože vlastně řešíte jenom tu druhou stranu. Pokud byste vložili jako kolaterál Bitcoin a oproti tomu si chtěli půjčit nějaký třeba nový token s tím, že ho jako prodáte, ale v něj dokoupíte zpět a on by najednou udělal desetinásobnou pumpu, tak vás to zlikviduje, o ten Bitcoin vložený kolaterál přijdete a zbyde vám jenom jako to, co jste si vzali jako půjčku s tím, že už teda to nemusíte vracet. Když bychom to měli nějak shrnout, rozhodně to, co tady jsme si řekli, neberte doslovně. Každý má ty svoje cíle, představy o životě, nějaký svůj životní standard jiný, takže pro někoho opravdu třeba těch 100 000 může stačit, někomu to vystačí na měsíc. Flexibilita může pomoci. Tím je myšleno to, že sice se bavíme o nějakém pasivním příjmu, ale ten v uvozovkách neexistuje. Vždycky proto člověk musí něco udělat, nebo měl by to třeba aspoň monitorovat, co se děje, tím spíš tady v tom kryptoměnovém světě, který je strašně rychlý, ale to může spočívat, dám příklad, třeba jenom v 10-minutové kontrole jednou za týden. To zase není, že by u toho člověk sedělo 8 hodin denně. A větší portfolio nic neskazí. I když vám třeba podle toho pravidla 4% vyjde, že byste potřebovali 10 milionů, tak pokud budete mít 15, jedině dobře. Přidat tradiční instrumenty může přidat jistotu. Pokud už byste se do něčeho takového chtěli pouštět, tak samozřejmě je asi chyba 100% spoléhat jenom na toto. Takže i kdybyste se pustili do těch kryptoměn, chtěli žít z těch staking odměn a podobně, tak všichni už jsme si zažili, že to je volatilní a nebude třeba zrovna vhodná doba na nějaký ten odprodej, takže to můžeme vyřešit tou půjčkou, ale i tak, pokud už bychom byli nucený odprodávat, tak vlastně to nedokážeme načasovat, jestli zrovna to bude po velkém růstu nebo velkém poklesu, takže klidně přidat nějaký spořící účet ve stylu na pár měsíců jako rezervy, nebo i třeba dneska už bohužel nedostupné protiinflační dluhopisy, jsou taková sázka na jistotu v české koruně, takže bez měnového rizika, ale to pouze kdo stihnul do konce minulého roku. A samozřejmě vedlejší příjem je dobrý pomocník.
Takže vy sice nebudete muset pracovat, ale o to víc se vám třeba naskytne nějaká jednorázová, nějaký jednorázový třeba pomoc kamarádovi nebo něco takového, nebo nějaká třeba tady konference. Ano. A určitě brát, nesázet na jednu kartu. UST a Luna, možná už si spoustu lidí myslelo, že to je moc velké na to, aby to padlo. Jak to dopadlo, všichni víme. Ten graf je ještě asi starý, když si tak představíme, že to končí tady, reálně by to bylo tak možná o patro níž dneska už. A to samé na pravé straně, to teda není Luna, ale jiný token, víme všichni. Asi už jsme si tím prošli. A prostor na diskuzi můžeme mít právě teď. Jeden dotaz tam už přijde. To je z toho předchozího, to jsou NFTčka. Takže jestli někdo ví, že nestíhá půl jednou v campfireu uvnitř, tak můžeme dát nějaký dotazy teď, anebo stejně za 5 minut konec možná stihnete food trucky ještě bez fronty. Nejsem svobodný.